Kam jedeš? Kam jedeš? Kam jedeš? Rejs. Arky. On má práci, mě žere. Arky. Au. Jo. Oh, jo. Au, Arky. Jau vajs. On silou teda žral. Nesmíš. No všechno budou kusovat. Nesmíš. A nesmíš. Nehryzej. Dostaneš uzel. Uzel dostaneš. Uzel dostaneš. Jo, pičo, ty dostaneš na prdel, ty dostaneš na prdel. Prostě se hrže do pindíka. Hošulíka? Už mu chybíš. Už se dívá, kde se.